Pražští občanští demokraté se definitivně rozhodli, kdo povede jejich kandidátku do předčasných voleb. Tamním lídrem ODS se stala bývalá předsedkyně poslanecké sněmovny Miroslava Němcová. Místo předsedkyně strany se vede v metropoli boj s Karlem Schwarzenbergem z TOP 09. Odborářským šéfem Jaroslavem Zavadilem jde o nestraníka kandidujícího za sociální demokraty či s Martou Semelovou z komunistické strany Čech a Moravy. To musí schválit výkonná rada, ale nicméně pražský region on byl vždycky nejsilnější, jeho hlas je v republice slyšet, tak si toho nesmírně vážím, je to vzpruha. Já myslím, že probíhá standardní sestavování na regionálních sněmech a že v pátek budeme moct schválit všechny kandidátky na výkonné radě. Miroslava Němcová se politiků z jiných konkurenčních stran kandidujících za Prahu nebojí. Naopak je vnímá jako výzvu. Myslím si, že k Semelové a k panu Zavadilovi tam ten vztah mám naprosto jednoznačný, daný, není vůbec o čem pochybovat a skoro se na ně jako na soupeře těším. Vnímám složitost situace ODS ve vztahu k TOP 09 a určitě nebude jednoduchým soupeřem Karel Schwarzenberg, to se nalakuju na růžovo, no ale to jsem také věděla, takže to pro mě také není žádným překvapením. Občanští demokraté ladili své kandidátky v úterý večer i ve středních Čechách a v Pardubickém kraji. V čele ODS ve středočeském kraji stane pro volby do sněmovny tamní krajský šéf strany Petr Bendl. Na východě republiky pak bývalý poslanec a šéf tamního sdružení ODS Radimír Rout. Vzhledem k tomu, že jsem vystudovaný ekonom, tak témata má jsou primárně ekonomická, potažmo životní prostředí, je potřeba postavit R35, to je asi nejdůležitější a už teď tady žijeme kolik přes 20 let a stále se nedaří. Ne? Předčasné parlamentní volby se budou konat v České republice v pátek a v sobotu 25. a 26. října. Už příští týden v úterý 10. září představí ODS veřejnosti oficiálně svou volební kampaní.